Týdny pro duševní zdraví probíhají od roku 1990 ve stále více městech naší republiky. Cílem akce je prostřednictvím kulturního a odborného programu upozorňovat veřejnost na problematiku duševních onemocnění a psychiatrické péče v naší republice. Součástí programu Týdnu pro duševní zdraví jsou koncerty, výstavy, dny otevřených dveří a další akce, které probíhají od 10. září do 10. října, který je Světovým dnem pro duševní zdraví. Všechna čtyři střediska Fokusu Vysočina připravila zajímavý program. Hlinecké středisko přivítalo návštěvníky na koncertě pro duševní zdraví. Ten se konal v pátek 23. září od 18 hodin v multifunkčním centru a všichni v sále se mohli zaposlouchat do skladeb, které zahráli Robert Frey, žáci kytarového oddělení základní umělecké školy a trio Jam. Kromě hudebního zážitku bylo zdůrazněno téma Světového dne duševního zdraví. Všichni známe umělé dýchání, které dokáže zachránit život. Pro duševně nemocné je takovým umělým dýcháním první psychosociální a psychiatrická pomoc. Letošním motem koncertu pro duševní zdraví byla věta I maličkost tě zachrání. Může to být pozvání na kafe, vyslechnutí druhého nebo jakýkoliv drobný čin, který má přímo zázračné a uzdravující účinky. Návštěvníci koncertu se dozvěděli, co znamená 6P v psychiatrické pomoci a dobře naladěni odcházeli domů z koncertu, který splnil své poslání jak po stránkách informativní a umělecké, tak i po té lidské.